Pojď mi zámek. Zámek? Je to zámek. Můj zámek. Ty si víš něco, zámek. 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 Ty. Zámek. Ty. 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 Těsto. Hňácané. Těsto. Chleba. No to už vidím chleba. To je hňácané těsto. Ne leba. Ne, to není leba. Těsto. To není leba. Teď sníš můj leba? Já salám dojíst. Musím dojíst salám. Nemusíš nic dojíst. Když už nemůžeš, tak nemusíš dojíst. To učila maminka mě. Když nemůžeš dojíst, nemusíš. Nemusíš dojíst, nemůžeš, nemusíš. No, co? Já můžu dojít. Není ti dobře? Není ti dobře? Nemusíš dojíst. Ty to nemusíš dojíst. Maminka, maminka. Nemusíš dojíst, když nechceš dojíst. Nedojíš, když nechceš dojíst. Když dojíš, Já to stopnu, ale to jsem